InSign nabízí nejrychlejší způsob, jak dokument podepsat pomocí kvalifikovaného podpisu z mobilu nebo počítače, bez nutnosti chodit na úřad nebo platit za návštěvu certifikační autority u vás. Postup je jednoduchý. Po vyžádání kvalifikovaného podpisu skrze aplikaci přijde podepisujícímu automaticky žádost na e-mail. Po kliknutí na podepsat nyní provází systém podepisujícího registrací nebo přihlášením do aplikace Eurotrust a následně podpisem. Pokud ještě nemáte účet v Eurotrust, pokračujte registrací podle následujících kroků. Přečtěte si podmínky a zaškrtněte přijmout vše. Vytvořte si PIN kód, kterým se budete do aplikace přihlašovat. Naskenujte svůj občanský průkaz nebo cestovní pas a řiďte se pokyny na obrazovce. Nezapomeňte skeny svého dokladu totožnosti zkontrolovat. Ujistěte se, že je obraz dostatečně kvalitní a všechna data jsou čitelná. Nyní přiložte doklad totožnosti k telefonu a počkejte na dokončení ověření. V případě potřeby můžete sken dokladu totožnosti pořídit znovu. Pomocí přední kamery pořiďte video podle pokynů zobrazených na obrazovce. Zadejte kontaktní údaje, telefonní číslo a e-mailovou adresu. Následně obdržíte ověřovací kód, který bude potřeba zadat pro potvrzení vaší registrace. Nyní je registrace téměř hotová. Zbývá ověřit e-mailovou adresu přes nastavení. Navede vás červený vykřičník. Na e-mailovou adresu vám přijde ověřovací kód, který je nutné vyplnit v aplikaci. Gratulujeme! Nyní můžete své dokumenty oficiálně podepisovat. Při každém podpisu stačí potvrdit úkon v aplikaci a následně vyčkat na e-mail s podepsaným dokumentem. InSign. Elektronický podpis, který šetří čas i nervy.